Dneska tu točím video s jedným slavným youtuberom. Čau. Volá sa Smolko porazí. Počkajte, jak sa volá, ja ho mám vo friendách. Smolko porazí každýho. Každýho, hej. Smolko porazí každýho a má jeden follow, to sa divím. Wow. Tak. Ja mám jeden following. Jupi. 200 miliónov. Samozrejme, ten youtuber je dneska u mňa doma. Ty soš taký youtuber, neříkej. Ale ja... Cože? Áno, Tak som. to je cool. Ešte kúš je hovorí jak Smolko. Protože se tak jmenuju. Ty si top. No. No tak, GG. Tak, popky. Čože? Budu Ani asi s nevieš. tebou 1v1, jo. Jedna vojenna. Ty se jmenuju porazí každýho, takže tě porazím. Neporazíš. Porazím. Tak teď dáme arénu. To je moje nejoblíbenější mapa. Tvoja obľúbená toto? Aréna? No. To čo pozor. A my nesme. To čo je za duba? Tě porazíme tohleto. Ježišmarja. Nie, ja to koľko má rating? Čo to je? Ja sa posterem. Děčky, vidíte, kdo je tady nejlepší? Neviem, kto je tu najlepší. Jakže nevíš? Já jsem nejlepší přece. Ale čo je? Cože? Ty si topka. Tak tohle je samozřejmě. Toto je sklamanie proti tebe. Čiže mi kalkulátor, hej. To má znamenat. Nemá to nič znamenať. Co je znamenat? Buď ty je ten hrozný valskos. Já jsem nejlepší. Ale čo trebe? Nej. Ty dám mnou v schopku. Ale čo trebe? Čuk. Bum, bum, bum. Dobre, som bum, bum. najlepší. Dobre, počujem bum, bum a čo? Neskákej mi do řeči. Ty si top. Šmolko, ty si top. No kde seš? Seš mnou. A ty nie si no. Mami. Dobre, počujem, nehovor. Nič nehovor, môj miláčik. Nenávidí. Tak chvíľu domů být. Kde si? Poď vypadni z mapy, yes. Haha. Řeknu mamince. Ale kde zekneš? Nič nehovor. Zabili tak. Kde si ty hňupe? Ja ťa porazím. Ty si topka. Daj sejvo. Čože? Hihi. Si zbil. No určite. Aké pomoc? Ja ti nepomôžem. Zavolaj si ocina. Cože? Tak to špřehni. Ale prehnal. Zabiju. No a čože si ma zabil? My tebou nebudu hrát, protože ještě strápňuju. What the... Kámo, ty mě nestrápnuj. Hlavně. Jsem nejlepší. Pojďte. Drzobák. Co? Drzobák. Tak to řeknu mamince, ale fakt Ale nebudu nezekneš. držej. Ty nebuď drzej. No No, čo sa stážeš? O, nie, nechcem ísť z mapy. Kido. Malý Kido, nebudeš hrať Roblox. Co? Já jsem Kida. To jo? Veď si Šmolko prd. Pičkové, tohle se mi fakt nepáči, nelíbí, takže... Líbí. Hej, buď ticho.
Dobre, už drž zobák. Dobře, už drž zobák. Dobre, už drž zobáček. Poďme backrooms. Backrooms? Na čo? A vieš, prečo som šmolko? No, lebo si trapný. Lebo nebýš rád. Lebo nebýš rád. Si sa narodil ako šmolek. Ty si pejtujem z nežike. Drž zobáček. Ty jeden modrý šmolek. Tu máš po bajcach. Lidičko, oni na mňa až moc drzejú, dávajte si na mňa bacha. No, určite sa na tebe drzej. Ale dejte mu odbiery tak, pretože Čo, ja nejsem noob. Jemu dajte dislike. Na všechny videj. Hele, tohoto přehání šmolek. Co? Ja si mám najlepšie kombinácie na svete, jo. Buď ticho. Kamu? Či sa tvej? Další, nebo asi ne. Kriminál. Počkejte. Pod na mňa ty kriminál. Poď sem ty kriminál hnusný. A čo? A čo teraz? Čo mi teraz urobíš? Šmoulek trapnej. Poď sem šmoulek trapnej. Hele, co děláš? Já tě zabiju. Ja ti chcem zabiť, Hele, dám ti like normálně, ale tohoto přeháníš, ty jeden trouba. Co? No. Lidičko, jo, nás moc namáva, jo, takže... Cože? Nedávajte mu lajky. Cože? A to je? No nic jsem A ti dám neříkal. headshot, čo? Drž zobák. Ja ti dám headshot. To čo si mi udělal? Čau. Čau. Máš pamoju. Cus. Ale ne, ty jeden šmoulek trapnej. Není šmoulek. A teda jsem. Drž zobáček, ty jeden blue. Tento video. Drž zobák, ty jeden blue takis. Počkaj. Ja som videl jedno také video, že to tu Tomášek. Tak som si dal jeho loadout, aký má on. No Toto určitě. má za loadout, tak to je strašný. Haha, kdo je tu nejlepší? Ja. Šmoulek, ty blue, buď ticho, ty blue takis. Blue takis. No co? Blue takis. Co je? Lidičko, ne, moc drzej, budeme domácí věření, ne? Ty šmoulek trapnej. Hele, už. Hi. Ticho, jo. Protože se naštvu a Jo, hacknu ti celý nenaštveš. kanál. Teď se neřekl. Hacknu ti všetky, že právě čové. Drž zobák, ty taky. Tak tomu, co ti máš za to. Ale ne, ty jeden nube. Co ti, co? Že chod za maminko, ty blue takis. Hele, tak za to ti nedá nikdo like, za tohle zprávání. No určitě, drž zobaček. Nedávajte mu lajky, dajte mi. Hele, ty mi daj like radšej. Okej, ale nebudeš na mě držet už. Jo, dobře. Okej, takže domluvená, jo? Jo. Ale prosím tě, už... Dobrá. A nebude Maťky, to bude volat blue takis. No, to vadí, ty hračka. Ale čo? Protože já jsem nejlepší. Nejlepší. Hele, já jsem lepší než ten slingshot way. Ne si dám zítra netrapit. Hele! Zítra si dám... Ty jeden šmoulek okakanej. Takže na žádný lidi a já se loučím, protože loučím. Čau. Ale
Takže tohoto bylo konec videa s tím Blue Takis. Takže čus.